Já se jmenuji Tomáš Einberger a jsem učitel védské meditace a rád bych vás pozval na speciální akci, která se koná v lednu od 26. do 29. ledna na Skalce, Skalka 22, což je pod Bezdězem na hranici Kokořínska v nádherném duchovním centru mezi kopečkama s výhledem na Bezděz, mezi lesama. A co se tam koná? Koná se tam akce s názvem Rozpouštění, což je už druhé opakování. Jedno jsme teď provedli v červnu, kdy jsme z toho byli nadšený. Takže opakujeme v lednu znova pro trošku větší kapacitu. Možná i uděláme trošku víc prostoru na terapie. A jaké terapie? Na téhle akci budu zaprvé já, který se postaram o nějaký základní program v podobě meditace, jemné jogy, klidně i aktivnější jogy, dýchání, dýchacích cvičení, music tripů, nějakou práci s lidmi udělat, přednášky na téma, kdo jsme, co je meditace, co je uvnitř. Védská filozofie, védská meditace je moje doména. Budu zajišťovat nějaké procházky po okolí, budeme mít výborné jídlo v podání Ali, vegetariánské jídlo, ze kterého jsme byli všichni minulé nadšení. Takže tohle všechno je základní program. Večer i nějaké přednášky, možná besedy na různý duchovní témata. A k tomu tam jsou další 4 terapeuti, průvodci, u nichž si můžete dát individuální terapie, individuální léčení. Které to jsou? Bude tam Katka Bendová, která je empatka, dokáže se do vás vcítit a dokáže vám říct, jaký máte fyzický nebo psychický problém a odkud pramení. Následně ovládá velkou škálu nástrojů, shadow work, reiki, konstelace a tak dále, kterým vám pomůže tuhle příčinu odstranit. Potom tam bude Evička Hajduková, což je pránistka. Velmi zajímavé setkání, být tam s někým 3 dny v přítomnosti někoho, kdo nejí, kdo několik let nejí. Krásná ženská, dělá, cvičí vlastně, dělá fitness. Neřekli byste do ní v životě, že nejí. Dělá taky pránické léčení, takže zajímavá terapie, kdy na vás překládá ruce, léčí vás. Další účastnicí je Edit, která dělá kraniosakrální terapii, takže vytvoří pole, které zase pomůže inteligenci vašeho těla dostat se více do optima, léčit se. A dalším členem, dalším terapeutem, možná největším lákadlem je Jan, který pracuje s psychedelikama velmi bezpečným, kontrolovaným, důvěryhodným způsobem. Je taky mistr Reiki a ovládá tibetské mísy a další nástroje. Takže je to takovýhle mix, řekl bych, super lidí, super terapeutů, z nich já jsem nejnormálnější z této pětice a velmi vám doporučuji, pokud se chcete hluboce ponořit a rozpouštět svoje ego, rozpouštět individualitu, rozpouštět mysl, rozpouštět strachy a programy, které už nám neslouží, tak tyhle 3 dny, 3,5 dne v krásném duchovním centru Skalka vám k tomu poslouží. Takže se na vás budu těšit 26. až 29. ledna.